Pěkně taháš. A pěkně. Nevím, nemůže. Ha? Good, good job, Rodolfo. Just go up, easy, and... A dolů, Matej. Hlavně, netrví ho moc, jo? Netrví ho moc. To je jeho brácha. Brother. Povol, povol. Nebudu natáčet, víš jak. Look. Huh? Oh. Yeah, that's right. That's why you have to have this. Aha.